Pokročíme dále v analýze čistého exportu. Takže export, už víme, ten je autonomní. Ale co import? Import budeme značit třeba M a obsahuje dvě složky. První složka je takzvaný autonomní import. Značíme NMA a je tedy nezávislý na důchodu, na produktu. Protože některé věci se prostě dovážet musí. Určité množství ropy například, některé potraviny a tak dále. Říkám, určité množství ropy, protože jinak poptávka po ropě značně závisí na HDP. A pak je tu druhá složka importu, a to je tedy indukovaná část. Tu budeme značit, respektive ta část je M x Y, a jak tady vidíme, závisí na důchodu. Dáme obě složky dohromady a vidíme, že tedy import je roven součtu autonomního importu a součinu M x Y. Tak a co to je to malé M? Jedná se o meznískou k importu, což matematicky zapíšeme následovně. A už bychom měli vědět, o co jde. Jde o to, že jak se změní to, co je v čitateli, tedy import, pokud se změní to, co je ve jmenovateli, tedy produkt o jedna. Jinak je import ovlivněn stejnými faktory jako export, akorát obráceně. Třeba znehodnocení nominálního kurzu. Z 25 na 27 korun řekněme za euro, tak se zdraží importované zboží do České republiky, a tím pádem bude klesat poptávka po něm, a tedy bude klesat i import. Lidé totiž budou, pokud mohou, tedy, budou substituovat to dražší zahraniční zboží za to domácí levnější. Tak a už si tedy můžeme napsat konečný tvar funkce čistého exportu, kdy NX se rovná autonomní export minus autonomní import minus tedy součin mezního sklonu k importu a produktu. Představíme si funkci čistého exportu graficky. Na ose X je výstup HDP a na ose Y je pak velikost čistého exportu. A záměrně jde osa Y do mínusu. Potom funkce čistého exportu bude vypadat následovně. Jedná se o lineární funkci, kdy rozdíl XA a MA udává polohu přímky na ose Y. Dále můžeme vidět, že s růstem produktu bude růst indukovaná složka importu. A tak se bude zhoršovat čistý export. Takže jak jdeme takhle, tak jdeme dolů. Jo, protože ten autonomní export ani autonomní import se nemění se změnou.